Dámy a pánové, následující řečník je místopředsedou Europarlamentu. Než jsem stál, tak se zabýval svobodným softwarem a open source technologiemi. A nyní Europarlamentu je jeho hlavní specializací a doménou oblast informačních technologií, digitalizace a internet jako takový. Dámy a pánové, Marcel Bajár. Informatiky.
je moje oblast, kterou se v parlamentu starám, což neznamená, že to přímo řídím, ale že jsem ta osoba, která má tu politickou funkci, řekněme dohled nad tím, jak to v parlamentu funguje a potom přednášení dál na předsednictvu návrhu třeba nějakých změn. Stejně tak jsem místopředseda pro pracovní skupiny ICT Innovation Strategy, která je takové širší plénum nejen v rámci předsednictva, ale i dalších zúčastněných osob, v rámci kterého se navrhuje, jakým způsobem informační technologie v parlamentu posunovat dál. Ve výboru pro vnitřní trh a ochranu spotřebitelů se právě chci zabývat digitalizací a jednotným digitálním trhem. Jak si za chvíli ukážeme, tak je v tom funkčním období určitě prostor pro realizaci v legislativě, která bude na pořadu dne. A já už jsem začal tím, že jsem se stal zpravodajem pro nařízení o prevenci šíření teroristického obsahu online, což je legislativa, která byla parlamentem a radou adoptována nebo schválená, její pozice byly schváleny v minulém funkčním období. A teď se nacházíme ve stavu takzvaného triálogu, kterým já zastupuju pozici výboru. O tom budu mluvit potom dál. Ve výboru pro kulturu a vzdělávání plánuju hlavně podporovat svobodnou kulturu, jak je to bude. A taky se zaměřuju na dopad moderování obsahu online, které lze učit bez ohledu na jakoukoliv legislativu, že na sociálních sítích a ostatních na sociálních... Protože jsi moc vepředu. Jsem moc vepředu. Kvůli kamere. Ne, reprátky jsou tam, kvůli tomu vlastní. Dobře. Není potřeba... není jako možný říct, že bez ohledu na to, že je nebo není nějaká legislativa pro filtrování na internetu, takže to neprobíhá. To samozřejmě probíhá, provozovatelé sociálních sítí a ostatní platform, tak ostatní vesele moderujou, což nemožně je něco vyloženě špatného, ale myslím si, že stojí za to analyzovat dopad té moderace na to, jaký obsah se na internetu šíří a jestli jsou nebo nejsou nějakým způsobem pošlapávána občanská práva na internetu, hlavně svoboda projevu. A právě tenhle ten výbor mě umožňuje v tomhle tom se realizovat. Já už jsem podal návrh na pilotní projekt, který se tím bude zabývat a už jsem ve fázi, kdy mi výbor schválil tenhle ten projekt, komise tomu dala poměrně dobré doporučení a jestli to dobře bude, tak ten projekt bude taky realizovat. Předtím, než se vrhneme do té jednotlivé legislativy, která nás čeká a nemine, tak jenom velmi stručně, abyste měli představu, o čem se bavíme, tak jak funguje ten legislativní proces. Legislativu navrhuje Evropská komise a ta postupně prochází parlamentem a radou. Parlamentu se na té legislativě pracuje právě v těch zmíněných výborech, až to dojde na plenární zasedání. A jak parlament, tak rada schválí pozice v té dané legislativě, to znamená, že navrhnou třeba nějaké pozměňovací návrhy k tomu v té legislativě, tak jak ji navrhla komise. A protože parlament a rada se musí shodnout na tom, jak ta legislativa má vypadat, předtím, než je finálně schválená, tak k tomu, aby se to nejjednodušeji ke kompromisu mezi radou, komisí a parlamentem došlo, tak existuje proces, který se jmenuje triálog. Ten triálog je neformální část legislativního procesu, která spočívá ve schůzkách za zavřenýma dveřma, kde se tyhle ty tři strany mezi sebou baví o tom, jaký udělají kompromis, aby se shodli na té legislativě, která pak bude do finálního schválení. V tomhletom stavu je právě to nařízení o prevenci šíření teroristického obsahu online. Potom, co je schválená v Evropském parlamentu a v Radě, ta legislativa, tak pokud jde o směrnici, tak ta se musí implementovat ještě v členských zemích, na rozdíl od nařízení, které platí přímo. Tak.
Ve fázi implementace v členských zemích momentálně se nachází směrnice o autorském právu na jednotném digitálním trhu, neboli směrnice, zjednodušeně řečeno směrnice o copyrightu. To je legislativa, která byla schválena a v minulém funkčním období, asi mnozí z vás si pamatujete, byla kolem toho poměrně přestřelka. A nyní je na členských zemích, aby implementovali. Ve fázi trialogu, to znamená, že Rada, Komise a Parlament se scházejí, aby se domluvili na tom, jak ta legislativa má před finálním schválením vypadat, tak je právě to nařízení o prevenci šíření teroristického obsahu online. A Komise připravuje pro následující funkční období, který teďka začalo, tak připravuje tzv. Digital Services Act, plus další legislativu týkající se umělé inteligence, geoblockingu nebo společný regulační rámec pro boj s dezinformacemi, aspoň teda z těch informací, které v současnosti mám. Těma dalšími se zabývat nebudu. Tady v té přednášce projdeme směrnici o copyrightu, Terrorist Regulation a Digital Services Act. Tak, směrnice o copyrightu. Asi si mnozí z vás pamatujete, v minulém funkčním období, ke konci minulého funkčního období, ta směrnice byla schválena a byla doprovázena četnými protesty. Jenom v Německu demonstrovalo v ulicích 250 tisíc lidí, což na směrnici, která je poměrně odborná, a třeba v České republice si myslím, že příliš mediální pozornosti neměla až teprve ke konci toho legislativního procesu, tak to je docela dost lidí. Má dva velmi kontroverzní články, ke kterým se dostaneme a který právě z mýho pohledu mají nebo můžou mít dopad na otevřenost a svobodu na internetu. Tahle směrnice teď je ve fázi, že ji mají implementovat členské země a první implementace se dočkala ve Francii, kde to podle očekávání hnedka začalo mít dopady v tom smyslu, že různí hráči na internetu se k tomu začali stavět různým způsobem. Nenutně možná tím, kterým zákonodárci pokládali nebo chtěli docílit. K tomu se dostane. Kdy deadline pro tu implementaci? Od 2 roky od schválení, to znamená od 2021. Ty dvě věci, které byly mediálně známy a které jsou nejvíc kontroverzní, téhle směrnici, která měla, řekněme, harmonizovat autorské právo na internetu, což pohledu jednotného digitálního trhu, je poměrně důležitá věc. A měla to být jakási reforma copyrightu, tak ty dvě věci, které zavedla, které jsou kontroverzní, tak je jednak daň z odkazu a jednak zavedení autorů. Ta daň z odkazu, článek 15 směrnice, původně číslovaný jako článek 11, když byly ty demonstrace, tak říká, že tak říká, cituji, online use of press publications by information society service providers. To znamená, a to tam je vyřešený předtím, já se nechtěl, aby ta citace byla moc dlouhá, je, že členské státy musí zajistit, že vyhledávače a sociální sítě musí mít licenci, musí autorizování k tomu, aby mohli zobrazovat odkazy na články spolu s výňatkem článku. To znamená, že news agregátory a sociální sítě ve chvíli, kdy buď uživatel nebo oni z vlastní iniciativy někde publikují odkaz na nějaký novinový článek na internetu a vedle toho dají výňatek toho článku, aby člověk, co si na to kliknout, věděl,
o co vlastně jde, proč na to má klikat, tak musí zaplatit těm vydavatelům, musí mít licenci na to, aby ten nový článek tímhletím způsobem na té své stránce mohli zobrazit. Jsou tam nějaké výjimky pro soukromé a nekomerční užití jednotlivými uživateli. Samotné hyperlinky se to nevztahuje, to znamená, že to skutečně umožňuje tam mít jenom ten suchý odkaz bez jakýhokoliv popisu, nebo jenom s titulkem toho článku, ale rozhodně bez výňatku, o co v tom článku jde. A na použití jednotlivých slov a velmi, velmi krátkých výňatků. Což se rozhodně nevztahuje třeba na Astra. To se může stát vztahovat třeba na titule v tom článku. Jelikož ve Francii byla tato směrnice právě implementovaná, tak Google a Facebook, což jsou největší hráči na trhu, který se to dotýká, tak na to museli reagovat. A oni na to reagovali tak, že zobrazí výňatky jenom pokud vydavatelé poskytnou bezplatnou licenci. Což populární magazín Politico, který se zabývá hodně evropskou politikou v té bruselské bublině, je to jeden z nejznámějších, tak ty odpovědi politiků, kteří předtím kritizovali ten článek, nazvali 15 tak nazvali 50 stínů I told you so, protože tohle přesně byla ta kritika toho daného článku při projednávání té směrnice v Evropském parlamentu. Že jestliže budou nuceni provozovatelé platform platit za to, aby na někoho odkazovali, tak si budou vyžadovat licence zadarmo, jinak budou odkazovat bez toho výňatku. Ono to totiž ani úplně nedává smysl, proč platit za něco, když někomu dělám reklamu, ale zákonodárci to takhle chtěli a Google a Facebook se k tomu v tuhletu chvíli postavili úplně přesně tak, jak kritici říkali v tom minulém funkčním období. Vydavatelé ve Francii jako reakci na tenhle ten krok chystají antimonopolní stížnost a v tom smyslu, že Google a Facebook zneužívají svoje monopolní postavení na trhu a že si nemůžou dovolit jim neplatit. Jsem celkem zvědav, jak tenhle ten případ bude pokračovat, poněvadž mě připadne zvláštně, že by někdo byl nucen platit za něco, co nemá zájem, ale uvidíme, jak se k tomu postaví případně soud. Druhou tou kritizovanou záležitostí byly ty Apple filtry, což je článek 17, původně 13, ve chvíli, kdy ta směrnice byla projednávaná. A tady těch citací mám víc, aby jsme pochopili, o co jde. Tam se v té směrnici píše: An online content sharing service provider shall obtain an authorization from the rights holders for instance by concluding a licensing agreement. Což znamená, že provozovatelé platform musí získat licenci za obsah, který je u nich zobrazován. A to pochopitelně včetně toho obsahu, který je nahráván uživateli, protože o tom celý tenhle ten článek je, nebo to je ten důvod, proč ho zákonodárci tam chtěli, jako někteří, nebo většina dokonce. A ve výsledku to znamená, jestliže něco nahráváte na YouTube, ale třeba i na nějaký internetový fórum, na sociální sítě, kamkoliv, tak ten provozovatel té platformy by na to dílo, který vy tam nahráváte, měl získat licenci. Ten článek pokračuje potom tím, že říká, pokud tu licenci nemá, tak bude právně odpovědný za šíření toho obsahu, ledaže by splnil následující podmínky a pak by se z té právní odpovědnosti vyvázal. A ty podmínky jsou celkem tři a musí splnit všechny. Za prvé
musí udělat všechno pro to, aby tu licenci získal. Za druhé musí udělat všechno pro to, aby odstranil díla, které porušují copyright. A za třetí musí velmi rychle jednat v případě, že ho majitel nebo držitel těch práv k tomu danému dílu vyzve k tomu, aby to odstranil. Včetně budoucích uploadů. Znamená, že když někdo nahraje stejný obsah, tak automaticky potom ta platforma musí zaručit, aby ten obsah byl okamžitě odstraněn. Jinými slovy, to vede k tomu, že, nebo jednoduše řečeno, to, co jsem teď všechno řekl, je, že poskytovatelé služeb musí zabránit nahrání nelegálně šířeného obsahu a v opačném případě nesou právní odpovědnost. Na to konto Polsko podalo žalobu na tenhle ten článek k soudnímu dvoru Evropské unie. Česká republika se bohužel nepřipojila k té žalobě navzdory výzvě Pirátské strany a navzdory nezávislému právnímu posudku, který konstatuje, že ten článek 17 je protiústavní. Nejprve to znamená, že platformy budou muset deployovat nějaký upload filtry, které budou pravděpodobně něco na způsob Artificial Intelligent Machine Learning, protože si jinak nemůžeme představit, jak by to dělali. A uvidíme, jak dopadne ta žaloba, nicméně v tuhle chvíli tohle je stav, který legislativní je, členské země to musí implementovat do své legislativy a až to budou mít implementovaný, tak budou muset provozovatelé platform se tomu podřídit, pokud to nebude skozený u soudního dvora. Tak posuneme se k další legislativě, která z mého pohledu zatím má zásadní dopad na otevřenost a svobodu internetu v Evropě. A to je nařízení o prevenci šíření teroristického obsahu online a to je legislativa, která je právě v fázi toho takzvaného trialogu, kdy pozice už jak parlament, tak rada mají a v současné chvíli probíhá řízení, v kterém se snaží dojít ke kompromisu toho, jak ta legislativa má vypadat a ta potom bude na finální schválení v parlamentu a v radě. Ten první trialog už proběhl, já jsem se účastnil právě jako zpravodaj pro výbor pro vnitřní trh a ochranu spotřebitelů a moje úloha je bránit pozici toho výboru v tom vyjednávání. Ten plán, to schválení je velmi ambiciozní. Ta směrnice by měla být připravená, to nařízení by mělo být připraveno ke schválení do poloviny prosince. Celkem by ty trialogy měly proběhnout 4. A myslím si, že to je skutečně extrémně, vzhledem k některým sporům, které tam jsou v těch pozicích, tak si myslím, že je to skutečně extrémně ambiciozní. V tom trialogu co jsou ty důležité body, které já se tam budu snažit hájit, jsou ty následující. Za prvé omezení rámce, nebo nevím, jak to jinak měl tady scope do češtiny, toho působnosti toho nařízení. Za prvé vyloučení poskytovatelů infrastruktury, poněvadž někteří legislativci mají pocit, že ten, kdo poskytuje infrastrukturu, jako například hardware serverovně, tak by měl být součástí těch subjektů, kteří by měli v tomhletom figurovat, což pochopitelně je úplný nesmysl, protože ve chvíli, kdy potom přijde nějaký příklad, který řekne, stáhněte tenhle ten obrázek z Twitteru nebo z Instagramu, protože to je teroristický obsah, tak ten poskytovatel ten infrastruktury maximálně tak může vypnout ten server. Ale těžko může stáhnout z Instagramu obrázek. Což možná je celku na snadě pro vás, nicméně není to na snadě pro řadu legislativců. Dál druhá část, která se týká toho skoupu, je vyloučení poskytovatelů, kteří nezveřejňují obsah veřejně. To znamená, že máte nějakou službu, třeba kolaborativní práce na dokumentech,
kterou od někoho užíváte a ty dokumenty vůbec nejsou zpřístupňované veřejnosti, jsou skutečně jenom pro vaše použití v rámci firmy nebo v rámci nějakého kolektivu, tak by dle mého názoru opět na to tohleto nařízení rozhodně se nemělo vztahovat, protože v tu chvíli se dostáváme do roviny, že sledujeme naprosto privátní obsah, který vůbec jinak veřejnosti není sdělovaný. Další, čeho se ta pozice, kterou já tam budu bránit, je žádné automatické filtry a žádný proaktivní monitoring, který by byl nařízen ze strany té legislativy. Já tady vnímám poměrně silný tlak právě od doby toho copyrightu, hodně se to posunulo na to, aby poskytovatelé prostě aktivně sledovali, co tam je a odstraňovali na svým vlastním uvážení víceméně, protože jinak to nejde, co teda jako tam patří a co tam nepatří. A to já považuji za extrémně nebezpečný a tomu se budu chtít ty legislativě snažit zabránit, budu chtít zabránit. Dalším, já co si myslím, že je velmi důležitý, tak je, jsou jasné výjimky pro legitimní užití. Novinařina, výzkum, práce neziskovek a tak dále. To by vůbec nemělo být pokryto. A poslední věc je systém zapojení autorit v členských zemích při přeshraniční spolupráci. Jinými slovy, někdo, kdo bude mít oprávnění nařizovat, stahovat ten obsah v jedné členské zemi, když to bude nařizovat někomu, kdo sídlí v jiné členské zemi, tak ta autorita té druhé členské zemi by rozhodně měla mít možnost se na tom procesu toho vyžádání podílet a ne být pouze informována o tom, že je po někom požadováno, aby stáhl obsah. Tady trošičku zpátky k tomu, co jsem říkal před chvíli o tom proaktivním sledování a o tom nařizovat nějaké filtry, tak tam skutečně jsou kusy textu, který v tuhletu chvíli jdou tím směrem těch automatických upload filtrů. A to je právě ten důvod, proč tady pro mě bude důležitý držet tu pozici, že tenhle ten text tam rozhodně nemá být v této podobě. A jedním z takových zajímavých ukazů je, že jsem si všiml, že ti, kteří chtějí, aby byly upload filtry, tak udělali takový úkrok stranou a řekli, že dáme kompromis. A ten kompromis bude procedura, která se bude jmenovat takedown and stay down. Protože momentálně existuje procedura, která se jmenuje notice and takedown, která si to všichni znáte, se podíváte na nějaký video někde na YouTube, a ono tam zapážně není, tak se často stalo to, že ten, kdo je držitel práv tomu danému souboru videu, hudbě, cokoliv co to je, tak vyžádal u Google, aby ten obsah odstranil. A někteří se snaží prezentovat jako kompromis to, že se rozšíří, že to nebylo upload filtry, ale že se rozšíří teda tenhle ten princip notice and takedown na takedown and stay down. To znamená, sundáme to dolů, ale pak už to vždycky musí být zůstat dole, včetně budoucích uploadů. Což jinými slovy neznamená vůbec nic jiného než upload filtry, protože jinak samozřejmě toho nemůžete docílit. A to není nutně tady pouze terrorist regulation, ale to vnímám obecně jako problém v řadě legislativy, která se týká fungování na internetu. Poslední, čeho bych se chtěl dotknout, tak je Digital Services Act, který v tuhle chvíli pořádně ani nevíme, co je, protože ten návrh ještě neexistuje. Co ale víme, že plánovaná komise Ursuly Gertrude von der Leyen má tohleto skutečně ve svém plánu. Ona ve svém agendě pro Evropu, takové vizi, kterou předložila pár hodin předtím, než se hlasovalo o tom, jestli má být pověřena složením komise, tak
tak ona tam vyloženě píše, že ten Digital Services Act by měl upgradeovat liability and safety rules for digital platform services and products. Což jinými slovy znamená, že chce upravit režim odpovědnosti zprostředkovatelů na internetu. Zprostředkovatel je kdokoliv, kdo je mezi tím, kdo obsah nahrává a tím, kdo se potom na internetu na něj dívá. Ve výsledku to vlastně znamená, že je to revize směrnice z roku 2001, e-commerce directive, neboli směrnice o elektronickém obchodu, která tyhle ty pravidla nastavuje. Zajímavý je, že v procesu vyvolování kandidátky na komisařku Sylvie Goulard, která měla být pověřena právě Digital Services Act, a která teda nebyla úspěšná v tom procesu, takže komisařkou nebude, tak v odpovědi na otázky, které my jsme měli možnost jí pokládat, tak ona vyloženě píše, že chce zachovat ty principy toho systému právní odpovědnosti, tak jak dneska existuje. Druhý princip, který obecně v Evropské unii funguje a existuje, tak je princip země původu, nebo country of origin principle, který říká, že pokud je služba poskytována z jiné členské země, než kde je přijímána, tak se uplatňují zákony té země, odkud je služba poskytovaná, a tam opět kandidátka na komisařku Sylvie Goulard potvrdila, že chce ten princip posílit, a to dokonce ve dvou různých odpovědí. Takže co se týče toho Digital Services Act, ve skutečnosti my pořádně nevíme, co přesně se tam bude dít. Některé ty zprávy z komise jsou, až skoro bych řekl, rozporuplné nebo vzájemně si trochu protiřečí. Otázka, do jaké míry přesně komise ví, co chce udělat, ale v každém případě to vypadá, že to je něco, co bude velký. Něco, co skutečně dokáže změnit fungování internetu obecně, a protože Evropa je poměrně velký kus světa, tak si dovolím říct, že prakticky na celém světě. A je to legislativa, která se bude probírat v letním období, a to jinými slovy to znamená, že v tomhle funkčním období je strašně důležité na tyhle věci se zaměřit, protože to nastaví fungování internetu pro další dekády. Společně s těma dalšíma dvěma legislativama, o kterých jsem mluvil, ale i další, jako je nějaká úprava regulace, použití umělé inteligence a tak dále, tak to ve výsledku znamená, že v těch následujících 5 letech se toho stane opravdu hodně. A není radno to podcenila. To je ode mě všechno. A v tuhle chvíli teda já vám děkuju za pozornost, a jestli máte nějaké dotazy, tak já zkusím odpovědět. Děkuji za velký problematiku. Chtěl bych se zeptat, znamenujte, že to platí třeba tu novou legislativu, myslím, že to je evropský akt, ať na úrovni společenských států nebo těch politických klubů parlamentu. No, tohle je legislativa, která byla iniciovaná dřív, než já jsem byl v Evropském parlamentu, ale v principu legislativu vytváří komise. Je to typicky komise, která přijde s tou danou iniciativou. A v tu chvíli je potřeba se víceméně podívat na rozložení politických sil v Evropě, a tam je zcela zjevný, že největší silou, která to ovládá, tak jsou evropští lidovci. Takže jako bych to víceméně hledal někde v tom písečku, ale jako
mohou přesně identifikovat, to vlastně nejde. Na druhou stranu zase je evidentní třeba konkrétně u toho copyrightu, kde byly tlačeny hodně ty Apple filtry, tak právě zpravodaj Axel Voss z Evropské strany lidové, který byl zpravodajem v právním výboru, který to měl na starosti, tak velmi aktivně tlačil, jak právě ty Apple filtry, tak tu daň z odkazu. Takže jako v celku se to i potkává, myslím politicky, že to jako dopadá na stejnou půdu. Měl pan tady, jestli můžu, ten první, jakým způsobem se prokazuje vlastnictví nějakého obsahu. A teď možná po dvou kolejí, jeden, když jsem velký vydavatelský studio, a za druhé, když jsem třeba různý uživatel, který si natočil nějaký video, teď budu prokazovat, že tam nahrál někdo, kdo k tomu vlastně ty práva nemá. Jo, tohle je velký problém samozřejmě, a to je dobrý dotaz. A Evropská komise už někdy v roce 2013 tak vypsala veřejnou konzultaci, která adresovala právě ten princip notice and take down, který řeší to, že ten majitel práv může požádat o stažení. A jedna z těch otázek, která v těch veřejných, nebo sada otázek, která v těch veřejných konzultaci byla, tak se právě týkala toho, jakou mají zkušenost autoři s tím, že někdo žádá o stažení obsahu, který jim nepatří a který právě poškozuje ty autory, protože je jejich. A zcela evidentně existují případy, kdy někdo jako malý hráč nahraje nějaký obsah a ty velcí hráči ho nechají stáhnout a teď je otázka, jestli je to z důvodu konkurenčních, anebo jestli to je z důvodu těch, že ty velcí vydavatelé mají nějaký crawlery, který prochází YouTube a hledají tam, co potenciálně může být jejich a co chtějí žádat o stažení a potom to nějakým, řekněme, automatickým nebo semiautomatickým způsobem je nahlášeno, a protože je to false positive, tak dojde k tomu problému. Řekl bych, že to prakticky není vyřešené. A to už jenom z toho důvodu, že ten systém notice and take down pořádně ani nefunguje, není pořádně implementovaný v členských zemích, protože pro mě je to jeden z argumentů, proč já říkám, nežeňme se za další legislativou a pojďme se bavit o tom, jak implementujeme už tu legislativu, která existuje řádně, tak, aby fungovala dobře. Protože ten režim notice and take down není ve spoustě členských zemí správně implementován, dochází tam právě k těmhle problémům a dokud nebude vyřešeno tohle, což víceméně leží na bedrech komise, která má dohlížet na správnou implementaci, tak je celku zbytečně hledat další způsoby, jak řešit tedy nějaké problémy nebo pozorkách problémy, které někdo na internetu vidí a chce, jak se bude dovolit. Co tam nějaký prezumce, to znamená, jestli to nejdřív sundáme a pak se budeme soudit o to, jestli jsme to měli sundat nebo ne, anebo vrácení, pokud se neprokáže, tak to tam zůstane. Je to z mých zkušeností, je to ten první případ. Teď ten druhý dotaz, který si můžu. U toho teroristického obsahu, tam říkáte, že by byla výjimka pro novináře, tak je nějaká metoda, jak se dá rozlišit novinařina od propagandy? No tak to je velmi pošemetná otázka, hlavně v tom smyslu, že poslední dobou je strašným hitem řešení fake news. A já na to nemám dobrou odpověď samozřejmě. No, ale zase na druhou stranu je potřeba si přiznat, že každá regulace má nějaké svoje negativní dopady. A já ten negativní dopad tady vidím, mohu se snažit to ošetřit tak, aby byly co nejmenší. Jedno, mě na
souvislosti s tím, jenom že mluvím o těch negativních dopadech. Tam je jedna věc, kterou já jsem nezmínil, to je ta, že ve výsledku to nařízení s extrémní pravděpodobností bude nařizovat stažení obsahu do jedné hodiny od nahlášení, což dle mého názoru je to absolutně nepřiměřeného pro menší poskytovatele. Bohužel ten manévrovací prostor to něco udělat je naprosto minimální, což já vnímám, že bude právě negativní dopad toho nařízení, pokud bude schválen. Nemůžu předvídat, jak ten parlament se k tomu postaví, protože ten parlament je 60% nebo ze 2/3 novej, takže otázka je, jak se k tomu nový poslanci postaví, až potom přijde to unifikované znění na plénu. Bych navázal na první dotaz předchozího. Já se nedu představit, jak je ta směrnice napsaná, že vlastně neřeší to prokázání. Přece není možné, aby kdokoliv také přišel, já na to vlastně práva, poskytovatel měl povinnost do hodiny to odstranit a vůbec se neřešilo vlastně, jestli jako ten požadavek je oprávněný. Jaký způsob vůbec je formulovaný, že to umožňuje na tu situaci a prošlo to, je to tvrdý zákon, když vlastně není řešený. Teď se bavím na copyrightu nebo o teoretickém obsahu? Teď v podstatě obecně, protože část toho už platí, že jo, dneska. A víme, že další problémy jsou, že právě ty velké studia mají problémy a posílají kolik to bylo statíce, žádosti tehdy nebo nějaké obrovské číslo, takže prakticky je to ani není možný to ověřovat. A tím pádem je to strašně zneužitelné. A mě prostě jako nejde do hlavy, jak tohle to mohlo také projít a nikoho jako nenapadlo, že vlastně že to má takovou dalostnou díru. No ten vtip je v tom, že pochopitelně vydavatelé, nakladatelé, labelové společnosti, tak mají obrovskou lobby uvnitř Evropského parlamentu, uvnitř komise a uvnitř. A ono se jim to prostě podařilo prohlubovat, protože existují velké tlaky na to, že chudáci autoři můžou hlavy, pokud nebude nic dělat, což je jako pochopitelně má to s tím nemá nic společného, protože zaplavujou ty nakladatelé a vydavatelé, ne ty autoři, ale takhle je to prezentovaný a podařilo se zákonodárce přesvědčit, že to tak má být. Já jako nejsem v pozici, že bych to chtěl obhajovat a já více méně jenom říkám, jaký je ten stav. Jako nemám na to dobrou odpověď. Takže to zároveň to zkrátka není vůbec řešení a předpokládá se, že teď je požadavek tak vlastně oprávněnej, není tam žít místo, že se to řešilo soudně a tak dále, soudně se tím paní řeší, a když jako je ten poskytnout na tohoto odmítne. Je to, ano, je to řešení velmi, jako není to dobře řešení, a už jenom z toho důvodu, že ty implementace v jednotlivých členských zemích jsou v řadě případů prostě kvalitní a dle mýho názoru první, na co by se komise měla zaměřit, je právě ten princip, jak ho teda implementovat, jaký tam budou pojistky, jak to řešit, aby to fungovalo v celé Evropě stejně. A to ten stát tohle chvíli není, ten systém nefunguje. A protože ten systém nefunguje, tak to někteří berou jako argument k tomu, že se zavede nějaký jiný systém, který bude tvrdší, který bude vyžadovat víc odpovědnosti poskytovatelů a tak dále, což je něco, s čím já absolutně nesouhlasím. Skupina, která teda prosazuje tento apolopresby, tak jaké nástroje nebo postupy dává těm lidem, jak mají vlastně vůbec kontrolovat? A zároveň, jak garantují, že když nějaká služba v datacentrech několika zemí, takže v těch několika zemí se chová stejně? To jsou vítané dva dotazy. Obecná odpověď na tenhle dotaz je ta, že jako nenutně legislativa je vždycky kvalitní a nenutně legislativa se potkává s realitou. To, co vypadá hezky na papíře, že někdo by měl odpovědný být za něco, ale to možná vypadá podle toho hezky na papíře. A je to pro mě jeden z důvodů, proč já tvrdím už dlouho, že by mezi zákonodárci mělo sedět víc lidí, kteří
rozhodně informačním technologiím, tomu, jak funguje síť, jak funguje internet a ideálně co je to Turing ústroj. Protože ve chvíli, kdy začne někdo rozhodovat o fungování na internetu s představou, tuhle feature můžu odstranit a furt to bude internet, a ve stejným způsobem, tohle přijde jako zajímavý příměr, který jsem někde slyšel od Kory Doktorova. Když vezmeme auto a řekneme, lidi bourají, protože používají handsfree a telefon, nebo prostě, když odstraníme z auta handsfree, tak si asi všichni shodneme na tom, že je to pořád auto. Problém s internetem a s informačními technologiemi obecně je, že dneska je všechno počítač a celkem těžko se udělat to, že řekneme, my chceme mít funkční internet akorát, aby na něm nebyl ilegální obsah, ale jinak, aby všechno fungovalo tak, jak funguje dobře. Tak prostě to je pro lidi, kteří nerozumí tomu, jak to funguje, tak jim může přijít, že ilegální obsah online je prostě jakási feature, která jde odstranit toho stroje a pořád to bude dál fungovat. Kdo ví, jak to funguje, tak samozřejmě ví, že to je blbost. A tohle je prostě boj těch dvou skupin. Nemám asi na to lepší odpověď. Tak ten vyhazený čas nám nějak vypršel, ale ještě bychom mohli dát nějakých 5 minut na diskuzi, ale já musím utíkat pryč. Mám tady jenom dvě takové poznámky. Našla se tam, tuším, nějaká škála, máme to tam na recepci, jsou tam už tak ztráty a nález, takže kdybyste něco ztratili, tak to najdete tam. Druhé oznámení je, že máme drobnou změnu programu a 112 bude mít Peťa Stehlík teďka, pardon, a 113, děkuji. Bude mít Peťa Stehlík teďka ještě takovou diskuzní session. Uvidíme o čem, necháme se překvapit. A třetí věc, kterou bych vás chtěl poprosit, dejte nám nějakou zpětnou vazbu na webu konference, v programu je takovéto tlačítko, kde se dává palec nahoru, tam napište, co vám Marcel pěkného prozradil, co se vám líbilo, dejte, co se vám nelíbilo, jak to měl podat jinak, nám dejte zpětnou vazbu, jestli ho máme zvát i příště, nebo ne. Jemu by se samozřejmě líbilo, kdyby s tím neměl práci, ale my ho asi pozveme i příště. Tak, a teď jsem zapomněl úplně, co jsem chtěl říct ještě. A nezapomeňte přijít na party, která je v 6 po programu. Nejdřív se potkáme tady kde v 5, povíme si pár slov, ještě předáme nějaké ceny z té hry. Zúčastnili jste se hry? Někdo tady? Na webu máme informaci hru, bude se to asi konat ještě i zítra, tak přijďte ještě i zítra a uvidíte. Tak, a já vám nechám ještě nějakých 5 minut pro diskuzi, než se nás zítra další přednáší. Prosím tě, já ti tady... Tady ještě jeden dotaz, jako tak? No, já mám tři.